Chcete, aby vás měl někdo radši? Neříkejte mu komplimenty, požádejte ho o laskavost. Vítejte u série psychologických praktik, na které si dát pozor. Případně je zkusit využít, ale vždycky jenom s dobrým úmyslem, nikoli v rámci manipulace. Spíš ale o nich vědět a nenachytat se. To, co jsem na začátku popsala, asi úplně nedává smysl, že? V psychologii ale existuje fenomén, kterému se říká Ben Franklin efekt. A podle tohoto fenoménu, když někoho požádáme o laskavost, začne nás mít ve skutečnosti radši. Naše hlava si to totiž vysvětlí takhle. Proč bych někomu pomáhala, kdybych ho vlastně neměla ráda? A tím pádem nám ten člověk začne být, byť na podvědomé úrovni, víc sympatický. A legenda praví, že právě poprvé se toho všimnul Benjamin Franklin, když potřeboval získat podporu politického oponenta. Nezačal se mu podbízet, ale místo toho ho poprosil, jestli by mu nepůjčil jednu knihu. On mu ji půjčil a od té doby kamarádi na život a na smrt. Ne, takhle to asi nebylo, ale platí, že drobná žádost nás opravdu může k tomu druhému člověku přiblížit. A opravdu to nemusí být manipulace, ale jenom laskavý akt. A takový neotřelý způsob, jak budovat vztahy, zvlášť pokud jste v tom trochu neobratní a nevíte úplně jak na to.